Yeah.
vzát.
stichlých pomníků, místy, který vážnost žádají, posledního kletu. Stále dál se navrací, procházíš krizí, v hlavě všechno převrací. Ten hrom se ve čtvrtej zleva, jako bys od někud znal. Na ně máš těl ruce sepnutý, tak známou tváří. Pochyby mizí, když jsme sestavovali playlist na tenhle ten krásnej
výroční koncert, výroční večer. Říkali jsme si, jestli na vás nebude bezmála 30 věcí moc. Nebude to na vás moc? Máte ještě stále dost síly? To je dobře, další věc je z alba Blackjack. Kolonie!
Přátelé, přišla chvíle na první baladu dnešního večera. Děkuju. Bavíte se dobře? My taky, velmi. Zase spíš v noci sama. We'll be right back.
Ještě stále máte sílu? Zbyl tady poslední z řady. Adriana! Chceme vidět ale úplně všechny ruce nahoře. Děkujeme krásně. Zpívá vám to neuvěřitelně. My si dáme další starou věc s názvem
Kyborg. Už nemůžete, co? Ale my bychom hráli. My bychom hráli až do rána, ale když už nemůžete... Můžete? Dobrá tedy. Další stará věc má název Dosti!
snáším zavřený dveře. Když se zavřu, tak žádná pohoda, žádná dohoda. Pojď, máme tu daný bod, držím tě pevně bod. Tři jsou zvaný bod, tři nejsou ke mně. Neuhejbám stranou, mám tě mlný hlavou. Rozpije mi celou žád. Teda přátelé, my jsme se na vás dneska neuvěřitelně těšili. Co vy? Těšili jste se taky? Magor! We'll be right back.
Vidíš, jak jsou báječný. Přátelé, budeme skákat. Jdeme na to, ďábelská hra. Není vás slyšet! Už je vás slyšet. A to se nám strašně líbí. Užíváte si dnešní mejdan? Užíváte si ho na plný pecky? Jsme strašně moc rádi. Hrál jak? Hrál jak? Hrál jak?
Přátelé, je mi ctí přivítat na pódiu našeho prvního hosta. Můj milý Petr Kolář! We'll be right back.
Teď si dáme věc, kterou jsme tady, mám pocit, udělali tady se Zdenkem Kubem. Je to tak? Na druhý největší světový počítač, který se jmenoval Atari. A ta věc se jmenuje Černý koně. Yeah!
můžu pozvat svýho kamaráda Radek Zíka! Ještě jednu věc, která se jmenuje Ptáci z ráje! Yeah.
moc. Krásný večer, díky moc. Další věc, kterou my si teď zahrajeme, je z alba Homo Sapiens, jmenuje se Forsage!
bez koho ta písnička nejde. Ta písnička se jmenuje... Já to chci slyšet, prosím. Yeah.
cestu. Ne, tu mám i vyšlapanou, na který bych ztratil vlastní tvář. Nechci mi mádí, vždyť nám není 60. Proč jste si tak jistý, že musíte vědět vždycky líp než já. Thank you.
Děkujeme přenádherně, přátelé, já představím rychlosti celou naší partu. Doufám, že na někoho nezapomenu. Naše technika, bez který bychom se neobešli. Dneska kytarista i technik Luboš Pernička. Z druhé strany Kamil Hlaváček. Přátelé, zvuk Ondra Martínek. Světelná show Walter. Jirka Urban. Lukáš Roxenský. Honza Toužimský. Zdeněk Kup. Mirek Mach. Petr Kolář. Petr Kolář. Tady je Petr Kolář. A Lucie Bílá.